Ahoj, jsme v obchodním centru Centrál Chomutov a 13.4. v sobotu tady všichni společně přivítáme jaro. Vy si můžete vychutnat výbornou kávu v Café Bubble a my si s vašimi dětmi budeme hrát, tancovat a soutěžit. Tak tohle je fík. Můžete se těšit samozřejmě na něj a i na jeho kamarády ze statku. V čase oběda je pro vás připravena pizza 1, 2, 3 a to za pouhých 10 korun. Můžete se těšit na Picarona a taky autogramiádu hráče Pirátu Chomutov. Je pro vás připravena i tombola pro kapku naděje. Těšíme se na vás.